Chceš vědět, jak na refresh takovýchhle vlasů už pár dnů po umytí, chceš jít na párty, na večírek nebo na rande? Tak já ti řeknu, jak no. Tak čem stalo? Ne? Jo, jsi celý den v práci, takhle vypadáš. Pívnitě SMS-ka, věď, a že máš jít na rande. Jo, super, takhle chci jít na rande, přesně. Ne, hele, takhle, takže pojďme si říct, jak to uděláme. Vezmeme si nějaký hydratační sprej, takže to trošku zprostříme. Nejoblíbenější hřeben. Hezky je. A ještě furt nic. Vezmeme si fén zubicí a trošku to profoukneme ze vlasy. Nějaký objem, u té hlavy už to taky není úplně reprezentativní. Suchý šampon. Jo? Suchý šampon je dobrý sluha, ale zlý pán. Určitě ho můžeme použít na refresh, ale ne, aby jsme si jako místo toho třeba myli vlasy jako šamponem, takhle jsme ho používali místo klasického mytí, jo? To ne. Dáme si ho takhle po sekcích do ofiny. Masírujeme do té pokožky, aby se nám spojil s takovým tím jako nějakým mazem třeba, když tam je, nebo nějaký pot, nebo něco takového. Vyfoukáme to, co se nám teďka stane, tak to vyfoukáme fénem, jo? Jakoby začínám špulit, takže si myslím, že to je hodně dobrý. Dám si trošku séra, ale malinko. Na koncema, jenom malinko. Se trošku uklidili. A už jenom si vezmu texturizační spray a trošku si zbrzdím ty vlny